Tak samozřejmě jsem nadmíru spokojený s konečným výsledkem. Myslím si, že jsme měli výborný vstup do zápasu. Vytvořili jsme si tam sérii rohových kopů, měli jsme i dvě velké brankové příležitosti, bohužel jsme je neproměnili. Tam si myslím, že rozhodl důraz koncovce, jinak celkově si myslím, že v prvním poločase jsme byli lepším týmem. Druhý poločas už nebyl podle mých představ, ta kvalita hry nebyla na obou stranách, bylo tam řada nepřesností. Nakonec jsme šli do vedení po centrovaný míči ze strany, kdy byla na první tyči hlavou. Myslím si, že ještě s tím, kdy golmanovi to prošlo nějak přes ruku, skóroval. Potom jsme se hodně zaměřili už na defenzivu a měli jsme i dvě velké příležitosti ten výsledek potvrdit, bohužel se to nestalo, takže to byly nervy až do konce, ale hráčům bych chtěl poděkovat a doufám, že si vezmu k srdci to, jakým způsobem dneska bojovali. Ano, tak zápas se mi nehodnotí dobře, protože jsme prohráli 1-0, ale vzhledem k tomu, že v naší koncovce chybí prostě kvalita, tak si ani nedivím. Zápas to byl spíš bojovný než fotbalový, protože se sešly dvě mužstva, které jsou na konci tabulky a tam rozhodoval asi jeden gól. Prostě. Oni byli šťastnější, protože hráč hlavičkoval na branku a našemu golmanovi úplně lehký míč vypadnul z ruky. Takže 0-1, ale my jsme se dostali taky do šancí, ale jak říkám, chybí kvalita a to my nemáme a s námi se to táhne delší dobu. Takže tam, kde jsme prostě v té tabulce, tak je to asi po právu, protože ty šance, co si vytvoříme, musíme proměňovat. Tak k utkání bych řekl, že určitě jsme nastoupili výborně. Hned z začátku první 20 minut jsme mohli dát 2-3 góly, akorát škoda, že nám tam nic nespadlo. Potom jsme se trošku uvadlo, ale potom jsme měli zápas vysvětleně pod kontrolou, tempo jsme k ničemu nepustili a řekl bych, že po tom gól jsme jakoby se více stáhli, ale tempo nemělo žádnou šanci k vyrovnání. Musím pochválit kluky, že to odjezdili na krev a bojovali až do poslední minuty, byla to potřeba. Utkání mělo skončit remízou, i když jsme v prvním poločase málem dostali góly hned na začátku z rohů, ale pak se to vyrovnalo i z naší strany. Já jsem naskočil do druhého poločasu a pak jsme se snažili tlačit, jako soupeř se snažil tlačit, my jsme udělali jednu chybu, dostali jsme z toho góla, pak jsme se tlačili dopředu, ale bohužel nám to tam nespadlo a díky tomu, že jsme se tlačili málo do brány, jsme prohráli 1-0 a podle mě to byl remízový zápas. Tak samozřejmě ta situace, co se týče šířky toho kádru, u nás není růžová. Museli jsme se s tím nějakým způsobem poprat. Bohužel prostě myslím, že ta situace není i v jiných klubech. Nedá se nic dělat a musíme prostě tu soutěž nějakým způsobem důstojně dohrát a uvidíme, na jakém místě skončíme. Určitě, no, tak prohra na Bílý hoře, tam byl katastrofální výkon celého mužstva a gradovalo to tím, tou mojí chybou, ale na to se nemůžeme vymlouvat, prostě, že to je jedna chyba, ale prostě to byl kolektivní špatný výkon. A my jsme tady zahráli dobrý zápasy doma, ale prostě jsme ty góly nedávali a jak už jsem hovořil, je to o kvalitě zakončení a ty mužstva, které prostě jsou před náma, tu kvalitu mají. No, moc nám to tam nepadá, hlavně góly, dosáváme i zbytečný góly. Vlastně teďka na jaře jsem udržel poprý nulu, takže konečně jsem se taky trošku chytil. A hlavně musím pochválit hlavně i kluky směrem dozadu. Že tréninky máme výborný, trénujeme skvěle, chodí nás dost, snažíme se, bojujeme, říkáme si před zápasy všechny možné věci, co máme a nemáme dělat, ale nejsme schopní to prostě přenést na to hřiště a proto my jsme na tom tak špatně. A jak soupeř na tom je, tak to nevím, ale my jsme vlastní chybou takhle špatně na tom. Tak samozřejmě, že se ke mně ty zprávy taky dostávají, že by mohl sestupovat i třetí tým odzadu v tabulce, ale snažím se na hráče prostě nevytvářet tlak a uvidíme, co bude. V každém zápase je motivace prostě odevzdat dobrý výkon a jít za vítězstvím a to si myslím, že je důležitý a uvidíme, kde skončíme. My to bereme tak, že prostě to může být pravděpodobnost, no a vstoupili jsme do zápasu, že potřebujeme tenhle ten zápas vyhrát, no a bylo vidět, že asi na některých lukách to bylo docela dost znát, že byli nervózní,
hosté byli první poločas lepší kombinační a líp se pohybovali a na nás to bylo znát, že prostě my jsme tady nevyhráli snad od října, takže je to asi v hlavách, ale tenhle to musto prostě má navíc a jenom prostě potřebujeme hráče nebo tu kvalitu v tom proměňování a v těch proměňování šancí a bude to lepší. No. To se může, jak záleží na výsledkách ve vyšších soutěžích, což my neovlivníme. Snažíme se tomu vyhýbat, tohle řešit, protože se stát může cokoliv, nám stačí jeden, dva zápasy, jsme zase z toho venku, ale samozřejmě víme o tom, dáváme se na to bacha, snažíme se předvádět nějakou lepší hru, ale nedaří se nám to.